jsme v Broken Hill. Všechno to bylo takový rychlý. Rádia naproti mě ukážu. No, dali jsme si kafičko. Co mě překvapilo, mají tady vintage kolu. Tu jsem se díval, mají ve Woolworthu, tak si ji dneska asi koupím. A objednal jsem si tady lamp. Jak se to řekne? Já se omlouvám, no, jak se to řekne? Lamp. Jehničí. Jehničí. Tak jsem na to zvědavý, jak to bude chutnat. No a teď se přesouváme do dalšího státu. A to bude soutěž pro všechny, kdo tohleto video uvidějí, aby nám řekli, v jakém filmu nebo seriálu bylo použité to místo, kde budeme. Tak už mi přinesli ten lamp. To vypadá daleko líp to jídlo než na Cameron Corneru. Tam to byl šlem z prdele. Tak, tohle je můj lamp. Tamhle to je Radky burger. Nedal, ty si zalevou nebo něco, nechtěla jsem chicken? Ne, já jsem chtěla tohle. Jo. Tak, těším se na to. Mňam. Tak co? No málo to rozpekli, no, takže budu povídat. Co, máš to málo rozpečené? A když to máš? Chceš ochutnat tohle? Ne. No ochutnej lampa. Ten bacon jak roje, jak je super. Jaký to máš? Dobrý. To máš mezi kozačkama. Jo, mám. Super. Tak přátelé, první rada, za náma, nápověda, za náma je řeka Muddy River. Tak schválně, strašně tady fouká vítr, tak schválně začněte přemýšlet, co to je za řeku a kam vede. Tak zatím ahoj. Tady dosahovala voda v roce 1956 při velký povodni. No, takže to musela být teda 100letá voda minimálně. No. Když si podíváte, hladina je níž, to muselo být divoký. No nic, tak jdeme.
Chci ti to projet, ne? No. Tady to bude samá havěť. Samej komár, veď? Co tady? Možný, že jo, no. Fuj. Prach. Co tady to nechal? No, co tam je cedule, tak já se jdu podívat. Cedule. Já tam zajedu, ne? Tady ty projíždíš, jo, tady jsou spadlý stromy. Aha. Je tady jenom kemping, ne? No kemping. Tyjo, tady zase je prejedem, tyjo. Tak přátelé, museli jsme se s Radkou ubytovat v hotelu, protože venku se přemnožily všechna různá havěť a miliardy much je tam. A my musíme do auta pro nějaké věci, takže natáčíme a jdeme do auta pro věci. Tak se dívejte na tu show, co tam je všechno. Jsme v Ekuče, to je druhá nápověda naší soutěže. Jo. Tak uvidíte, no. Jdeme na to. Mobil teda musíme. C1489X, pamatuješ si to? Ne. Tady to chceme. Pojď. Tady je to ještě v pohodě, jo. Ale podívejte se teď u auta. Teď to přestalo vytáhnout, ne? No tak. No. No tak šup, prosím tě. Jo. Ty krávo. Sviď mi. Sviď mi. Jo. Co děláš? To... Stříkám to hrdla. Tak to nefunguje. Mám už jenom tu nabíječku. No, chceš něco na pyžamo, na převlečení až ráno? Jo, ty mám tady dopředu. Pojď už, nebo mě to sežere. Ty vole, to mám za krkem všude, ty vole. Co? Nabourala.
to leze po ruce. Teď vám ukážu, co je za oknem. Jo, koukejte. No, je tady strašně moc mužek. Jsem docela rád, že jsme v hotelu dneska. Rádu. Nahrávám. Ráno. Dobrý. Včera to byl atak hmyzí. Docela unavený teda. Já taky. Tak zítra nám končí dovolená, teď přijedeme domů a budeme 2 dny ještě odpočívat. Tak co máme za indicie na tu naší hádanku? Nevím. Muddy River. Ekuča. A teď jsme ve městě, který se jmenuje Ekuča. Pořád nic? No tak uvidíte dál. Budou další hádanky. No, ocitli jsme se v roce 1800. Jo? A mohl by vám to napovědět, že jsme v jednom oblíbeném seriálu. Dáme vám poslední nápovědu tady té lodě, kterou pojedeme, a pak vám to povíme, kde jsme. Nebo o jaký seriál šlo. Chceš jít tady na stranu k těm stolečkům? Hi. I have to film it. Wow. Where do we go? Or from? What about here? Oh no. See you, Greg. Sorry, you have to share it. It's okay. Razíme. Už to spustil. No tak tady je ten slavný přístav z toho seriálu.
containers arrived along the Murray. Sydney, Melbourne, Adelaide in a matter of weeks as opposed to months or even weeks. Takže musíme si přiznat, že tohleto bylo neuvěřitelný zážitek. Připadal jsem si jako v roce 1835, kdy tady brázdila řeku Filadelfie s legendárním kapitánem. Moc hezký to bylo. Vystupujeme, no. Kuchyňka, pan kuchař, šéf. Tady je motor. Ahoj, paníčku. Ale to je tam ten, Redu. Jo, neříkej. Tam ten. Ahoj, nazdar, vole. Vole, jsem řekl. Čau, no jsme tu, kvůli vám jsme přišli, no. Tak, řeknu vám to asi takhle. Užili jsme si hezký den, koupili jsme si 2 burgery, modrou vodu, hodně ledu a už zase mizíme mimo civilizaci. Takže jedeme. Co? Jedeme. No, takže od těch much jsme konečně odjeli a vypadá to tak, že jedeme zase do bouře. Před náma je to hezky zatažený, tak doufám, že to tam bude v klidu, co? Taky. Tam je asi velká buřina. A to projedeme, jako. Když jsme se dostali až sem, prostě, když jsme mokrý banditi. Mokrý banditi, ti dám ty mokrý banditu. To je